Potřeba dvě sklenice, z toho jednu budeme potřebovat z nápoje, druhou bez. Dáte si do ní mlíko, kafe, čaj, je to úplně na vás. Druhou máte prázdnou a ještě budeme potřebovat utěrku. Sklenici s nápojem si schováte takhle si. Přitržíte si to nohama. Utěrku si chytnete mezi ukazováček a prostředníček. Nějak takto. A druhou skleničku začnete čistit. Prostě nějak přes tu utěrku, jo, to je na vás. Chvíli to zdržu a pak si řeknu, už je to čistý, podívám se proti světlu. Utěrkou, levačkou jdu dolů. A chytnete takhle z tu skleničku mezi ukazováček a palec. Ale máte to krytý vlastně tou utěrkou ze přehu, takže když takhle zvednete, tak rychle položíte skleničku, chytnete skleničku tu druhou a je to objevený. Podívám se proti světlu, jestli je čistý a v tu chvíli jdu utěrkou s levačkou dolů. Chytnu to mezi palec a ukazováček. A když jdu tohle s skleničkou dolů, tak tady to jdu nahoru, je to krytý tady zepředu utěrkou. Dolů, položím skleničku, no i pustím, střelím takhle. A vyjím skleničku. Je to! Položím, napiju se, můžu ukázat nikde nic a je to. Takže doufám, že se vám tento trik s objevením nápoje líbil a uvidíme se příště. Čau!